Zastavte! Zastavte ten autobus! Hele, něco ti ukážu. Ani se na tebe nepodívá. Kdybych jí jen mohl říct, co k ní cítí. Hele, Rico, už jsem ti to říkal, k Jill se nikdy nedostaneš, jasný? Vážně, ta chodí jenom s partou oblíbených a nikdo si nezačíná s někým mimo svůj partu, kámo. Tyhle řeči o partách nejsou pravda. To teda jo? Koukni se kolem, Riku. Máš tu sportáky, šprty, emáky, hobity, italskou partu, sexuální predátory. A pak jsou tu Rikobijci. Kdo? Jsou noví. Aha. Ale co na tom? Máme vlastní partu, ty a já. Díky, Trey, jsi fakt kámoš. No. Berete mě? Ne. No tak. Hej, jsme tu jen my dva, baby. My dva proti celému světu. Dneska vypadáš dost dobře. Jo, chci ti ukázat něco hustýho, co jsem si stáhnul. Naše pravidla. Nekrmte zvířata a prosím žádné focení s bleskem. Některá z našich geneticky upravených zvířat jsou trochu citlivá na svět. Odletěl pryč. Ztrácím trpělivost, doktore Strame. Prosím, pane, kdybyste mohl počkat jen pár minut. Čekal jsem na toho egomaniaka už dost dlouho, můj čas je cenný. Ne tak cenný jako můj, pane Carlos, ne? Tati. Myslel jsem, že budeš žít věčně. Hned jsem dole! Doktore Hawkingu, jsem vaše obdivovatelka. Chtěla bych vám ukázat svůj projekt o supernovách. Máte úžasnou práci v astronomii před sebou. Do prdele. Ujděte z cesty! Nebrzí to! Ujděte z cesty! Ujděte! Jak si to? Neuvěřitelné, ty si té paní zachránil život. Úžasné. Jo, kdybych jí neodstrčil z cesty, tak by zahynula. Můžeš být na sebe opravdu pyšný. Vždyť si vlastně hrdina. Omluvte mě. No, je to. Jsi hodný, že jsi mi pomohl, Trey. To nic. Stejně čekám na Rika, tak... Bože, jak jsi to udělal? Je to lehčí, než se zdá. Ne, to bych neřekl. Co kdyby jsi mi řekl, co se tu děje? Možná, že i moje kůže je. No, ještě, že to vyšlo. Takže ty máš super schopnosti. Mohli bychom být tým, budeme mít slávu, prachy. Nezapomeň na děvky. Nebude žádná sláva a nebudou žádný děvky. Jasný? Já jsem se o tohle neprosil. Já chci být jako všichni ostatní. To není to, co od tebe chtěli tví rodiče. Ty nejsi můj otec. Ale mám tě rád jako tvůj otec. Věřím v tebe jako tvůj otec. Spal jsem s tvou matkou stejně jako tvůj otec. Ty mě nikdy nepochopíš. Nikdy. Mi. Dělej, ženská! Slyšela jste mě? No tak, jděte sebou, rychle! Hej, udělal jsem stejnou chybu, když jsem cházel. Díky. Vy idiote! Nechal jste ho utéct s našimi penězi! Já bych řekl, že to není můj problém. Slyšela jsem se. Puste mě! Puste mě!
Díky bohu, já myslel, že se stalo něco hroznýho. Ten postřelený dědek leží vedle. Naši studenti se učí ovládat své neuvěřitelné nadání a používat je ku prospěchu obecného blaha. Máme tu děti, které umí procházet zdí. Máme tu děti, které si myslí, že umí procházet zdí. Některé tváře mohou být známé, jako Wolverine. O jiných mutantech si nejspíš ani nevěděl, že existují, jako Kejchal. Většina ze studentů se svými schopnostmi narodila. Jiní jako ty je získali později v životě. No, je to... Ano, je. Když přišel do téhle školy, vážil 60 kg. Když si vezmeš steroidy, dokážeš cokoliv. Měl bys těch prášků nechat, Barry. Proč jste mě sem přivedl? Protože máš potenciál být tím nejlepším. Neumím ani lítat. Jakmile pochopíš pravou podstatu hrdinství, tak vzlétneš. Ale napřed tě musím naučit tajemství, jak být superhrdinou. Ahoj, Bouře. Vypadáš, že si trochu přibrala. Takhle tu sedět nemůžu. Jo, já taky. Jak se jmenuješ? Lidská pochodeň. Já Váška. Jaký máš schopnosti? Moje schopnosti? Ustup kousek. Plamení! Vždyť hořím! Přines deku nebo něco! Zatraceně! To nepomáhá! Zkus hasičák! Ty idiote, přestaň! Co to děláš? Promiň, moje chyba. Tenhle ten Váška. Vždyť není žádný hrdina. Není to... Já jsem... On neumí ani lítat. Váška neumí lítat. Já umím lítat. Já umím lítat. Právě jsme se dozvěděli, že Tom Cruise je mrtev. Promiň, Lenci, musíme jít. Proč? Nasral jsem si do kalhot. Budu řídit. Kdybys někdy měl to štěstí, abys byl s ní, tak bys si zasloužil každou vteřinu. Jejího půvabu a její nekonečné krásy. A její nekonečné lásky. Nepláč. Nepláču. Pálí mě oči. Riku, chci, abys věděl, že to byla ta nejkrásnější věc, jakou mi kdo kdy řekl. Vonou svíčku? Děkuju. Riku, jsem tak zmatená. A přesto vím přesně, co chci. Omlouvám se, že přicházím bez pozvání. To je v pořádku. Doufali jsme, že někdo otevře okno. Bylo tady trochu dusno.
Tak, tohle je tedy Váškovo doupě. Jak jste... Ne. Nepřišel jsem s tebou bojovat. Mám v plánu zabít tisíce jiných lidí. Tahle malá návštěva ti má jen ukázat, kdo bude trpět, když mi střížíš cesty. Nikdy! Tvůj čas nadešel. Váš strýc se dneska ráno probral. Opravdu? Ale nesmíte mu zatím říkat o vaší tetě. Prozatím je v kritickém mentálním stavu. Ta nejmenší špatná zpráva ho může poslat okamžitě zpátky do koma. Já rozumím. Pane NMC, máte tu návštěvu. Je to Lucille? Ne, pane, vaše mrtvá žena to není. Je to váš synovec Rick. Pamatujte, žádné špatné zprávy. Takže, pane, tady to máte. Tohle je můj účet. Vy jste mě operovali? No, ano, pane, spletli jsme si vás s jedním čekatelem na změnu pohlaví, ale žádný strach, nevzali jsme vám penis. Uřízli jsme vám sice koule, ale když je teď vaše žena mrtvá, tak už je nebudete potřebovat. Chceme ho jen udržet v dobré náladě, bude na nohou co by tu. Je mi líto, že jsi to viděla, drahoušku. Možná, že tohle ti pomůže zapomenout. Co to děláte? Vem si mě. Kde to jsem? Jsi se mnou, svým milencem. Co je? Je. Potřebuji, abys mi to sundala. No. Nemáme dost času. Do hajzlu! Děkuji ti, Váško, díky tobě je naše město konečně v bezpečí. Moje slova, doktore Hawkingu. Všichni jsme se dočkali šťastného konce. Pojďme někam na večeři, já to platím.